Takže čus lidi, vítám vás u dalšího videa, tentokrát to bude z tady téhle hry. V téhle hře jde o to, že máme ujet jako kdyby policii. Co tak jsem slyšel, viděl, přečetl si. Připojenou k síti VPNR. Jsem fakt nečetl. Tak to máme tady takový auto, ty vole. Ježíš! My máme ještě někam jet, nebo nám to určitě. Jak na mě nemůže. Ježíš, další, ne! Ne, kam... Ne, zaboď! Jej. Já už jsem si říkal, že jsem jim pojel. Oni to mě vrazili. My máme asi nitro. Ne! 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 Bax. Co? Ne! Ne, vypadni! Vypadni! Jo, my jsme dokončili level. To jo, Turbo! Fuck. Oni mi můžou zničit auto. Oni mi zničí každou chvilku auto. Jedu! Rychle! Ne, jsem to zasminul! Teď po nás jedou 4 policejní auta, to je super, že? Ne! OK, tohle nudí jak vás, tak i mě, to je jasný. Takže si zahrajeme Extreme Car Driving. Takhle jde zase o to, že tu máte 3 mody. Checkpoint mod, pak free mod a pak ještě myslím traffic mod. Vyberete si své auto, ze začátku máte takové trapné a čím víc najezdíte kilometrů, tím lepší dostanete auto. Já mám zatím tady tohle. Zahrajeme si free mod. Za ty reklamy. No, kolik vůbec natáčím? Kolik natáčím, ale? Jej. Tak si ještě chvíli zahrajem. A pak to ukončím, protože nevím, kolik natáčím. Můžeme tu jezdit, jej. Můžeme tu driftovat, jej. Ale až dojedeme tam, kam teď mířím, tak tam budou nějaký takový jako kdyby trošku lepší věci. Jej, teď jsem to přetočil. Tam budou takový stand. No, asi ho. Sorry za můj zprostý slov. Kdyby jsme se opřeli o ten. Teď se nám to bude načítat, takže se nám to sekne. A teď to vyskočí, dorazíme zábranu. A můžeme si skočit třeba z téhle budovy. Tak ne. Ne! Jeď! Můžu vám potom taky ukázat třeba kouzlo, kde mě chybí palec. Samozřejmě ten palec mám ještě ve skleničce. No to bych vám mohl ukázat rovnou, že?
to vám ukážu v dalším dílu. Víme tady aspoň 2 lajky. Je to tak trapný říkat 2 lajky, když takovej datel si určuje 35 000 lajků. No a co? Tak opravíme si auto a jumpnem si. No tak se nám to nepovedlo, no co? Dobře, přistali jsme na auto. Why not? Já bych to asi tímhle, já bych to tady končil. No tak a zas, super nepřítivý firmer, blá, blá, blá. O jarních prázdninách jsem si dal challenge za ten týden zbalit 1 holku. Od pondělí do pátku bych chtěl vydávat jedno video každý den. Tak doufám, že to nebude jak minule. A s tímhle epickým skutkem bych se chtěl s váma rozloučit a čus.